Budweiser Budvar, we're the national brewery of the Czech Republic, brewing with expertise and know-how that has been passed down to us over generations. And while most breweries are only about selling beer, our responsibility goes further. We believe in passing on the knowledge, passion, and skill we've learned over the last 126 years. Collaboration with small craft breweries is the most exciting part of my job. Dělám sládka v pivovaru Klok v Potštejně, což je ve východních Čechách v České republice. Pivovar jsme založili před 7 lety, protože jsme chtěli vařit pivo, který nám samotným chutná a který v tu dobu nebylo na trhu. Budvar je pro mě značka piva, na kterou můžu být jako Čech hrdý v zahraničí. Spolupráce mezi největším řemeslným pivovarem a jedním z nejmenších je podle mě naprosto logická. Budvar and Klok are very different breweries, but the love and passion for the brewing is same. And today we are brewing brand new beer together. Klasický český pivo, který bude mít šmrnc nových surovin, nových chmelů a bude mít takovou tu novosvětskou chuť. Je uvařený z budvarského skladu, budvarských kvasnic, ale z potštejnské vody a z novošlechtěnců, který Budvar normálně nepoužívá. First is Saaz Late. It's a traditional Saaz hop, and the Kazbek is modern variety used for IPA styles. Takže způsob výroby je plně tradiční. To znamená na 2 rmuty, ležení aspoň 6 týdnů. Now the brew is in the tank. We wait. And when we're not brewing with other Czech breweries, we're supporting them in other ways. From sourcing ingredients to helping them get their beers into people's hands. Budvar pro mě znamená národní český poklad a samozřejmě největší český řemeslný pivovar. Naše spolupráce spočívá v tom, že kupujeme kvasnice vlastně od Budvaru, následně nás distribuuje, což je pro nás velká pomoc a v neposlední řadě spolu rádi zajdeme na pivo, ať už do našeho nebo jiného pivovaru. After maturing for 6 weeks, the beer is ready. I write about beer, I educate people about beer, and this beer encapsulates something really wonderful. And I think that this is a perfect kind of combination of some of the classic flavors that you might expect from Budvar, but with a lovely kind of lemony citrus note from the hops. It combines the best of traditional Czech brewing with the best of the modern world of craft brewing. It's a lovely balanced beer. As an independent brewery that is still owned by the Czech people, supporting smaller breweries and promoting Czech beer culture across the world is something we do with pride. And the best thing, we get amazing new beer to taste. Na zdraví.